Zdarec, Mike Godwin je tady, jedeme live na Twitchi, dneska je to fakt šilený nářez. A k tomu si dáme PT80SD. Ne, jenom Vaporeso. PT80S. Něco podobného, jako jsme měli včera, akorát v trošičku, řekl bych, sociálnější edici. OK? Je to takový trošičku jiný, je to stejně vysoký, je tady mnohem větší cartridge a tím podobnost veškerá končí. Co se mi docela líbí u cartridge, mám nastavení vzduchu, otáčím a hele, z druhé strany se mně začne, jakoby jo, tak vidíme to, nemám problém to chytit a naplnit. To je mě jako docela příjemný, to je docela zajímavý, záživný. A nepotahuju, je uzavřený vzduch. Otočím, celý to zamču a jsem na vzduchu. To je poměrně zajímavá věc. Je na cartridge 8, 8 4,5 ml, 8, 0 W je tady výkon, ale tady 4,5 ml cartridge. Ten prstýnek nesundám, je to prostě plastová cartridge, dávám do ní hlavy. Nízký odpory 0,15, 0,3 jo. Nemám rád tyhle ty úplně ultra ohmy, tyhle ty, tyhle ty ultra nízký odpory, ale OK, jsem s tím v pohodě. Zase můžeme vyzkoušet v obě dvě, v oboje dvoje. A říct si, co z toho je lepší, takže první zakápnu. Cajk, jedna, ta půjde rovnou do kartridže, klap, hezky tam sedí. A druhá. Uvidíme, která, jak tady jsou opravdu velikánský sací okýnka. Tady, tady je vidět, že to bude brutální nářez a randál. OK, já jsem to překápnul trošičku a to nevá. Žádný problém. Tak, dáme si to bokem, utřeme si stůl a jdeme se podívat na podík samotný. no vlastně ještě ne, pardon, omlouvám se ještě jedna věc, zpátky semka nalejeme přiměřeně aby jsme nedostali dry hit plnění z vrchu, ok, tady říkám cajk za mě všechno dobrý, jsem s tím v pohodě uh, je to takový lehký, působí to hračkózně působí to hodně lacině ale ono to taky laciný zase na druhé straně je takže tomu nemám vlastně co vyčítat jo, tady jsem s tím za ok tady se to na nic nehraje, podík 80W výkon. Vypadá to jako hliník. Není to hliník. Je to celoplastový, je to příšerně lehký. Je to úplně... Je to hrozně zvláštní prostě. Akorát tady, samozřejmě kvůli magnetům, kvůli chycení a tak dále, je kovová placka. Jo? Tady jsou magnety. A to je vlastně celý, celý kouzlo. Plus, minus, značení čitelný. Ten pin na plusu je šíleně tuhej. Ale jako šíleně tuhej. Takže vzhledem k tomu, že tady nemám žádný vyhazovák, žádného pomocníka, to vyndávání je opravdu skvělý na rozmršení, izolace na článku. Ale jako dobrý. Drží to bezpečně. A musíš jako s tím hodně kydnout, aby ten článek z toho vyskočil ale samozřejmě se to podaří. Toto je prostě senior pod. Toto je senior pod. Hej, to přečteš ze 6 km. V sousedním městě, když bude 6 km od Prahy, tak to přečteš až do Vidně. Absolutně v pohodě. USB-C, minus, plus. Evidentně jedu po půl vatu, což se mně líbí. Až do, jak jsme říkali, boom, 80 vatů. Neprotočím se. Neprotočím se, musím jet zpátky dolů. plus minus, jdu do menu a vybírám si. Ano, volty, vaty, smart režim. Toto by mělo být docela fikaný, v tu chvilku, kdy já tam dám cartridge. Nastavím mi patřičný výkon. To je za mě OK, to je za mě dobrý. Tady já nemám nic proti, Spíš mně přijde, že jako tady prostě proč musím potvrzovat on-off. Necháme to on, uvidíme, co z toho vyleze. Default, default, no, nechci a exit. Žádný další moment, viděl jsem tam ještě. Ne, neviděl jsem tam nic dalšího, takže exit. Raz, dva, tři, třikrát fire, zámek. Můžu potahovat, můžu spínat, nemůžu nastavovat hodnoty. Raz, dva, tři, čtyři. Prostě pořád třikrát fire. Jo, započítá jenom ty tři kliky, nezapočítá čtvrtý. Raz, dva, tři, čtyři, pět. System off. To je fakt jako brutální display. To je prostě hej. Naběhne mi, co tady mám ještě otočení displeje, což jako já beru cáj, protože někdo je zvyklý se koukat takhle. Mě to třeba vyzvyhovuje takhle, když mám orientaci displeje takhle. A to je všechno. Velmi jednoduché ovládání, velmi jednoduché nastavení. Co se mně líbí, je hodně výrazný spínací tlačítko, který vyniká oproti zbytku toho módu. Celý mod, prostě celý pod, de facto, doslova dopisme na celý pod, je v matu a mám lesklý tlačítko pod samotný mi zaskočí jenom jedním způsobem. Ne, ne, otáčím, bum, jo. Veškerý ochrany, co známe, proti dlouhému potahu, proti podbití, proti přebytí, proti zkratu, proti přehrátí, a tedy, a tedy. Všechno samozřejmě máte jinak v návodu. Fixní náustek, což je zase rozdíl oproti tomuhle, kde si můžu náustky měnit, OK. A to by tak asi bylo všechno. Já jsem z tohle zařízení velmi rozpačitý. Já jsem z tohle zařízení velmi rozpačitý, protože nevím, jak se k němu postavit. Je to laciný, je to bakelitový. Tady vám zavazí myška, taky bakelitová. OK. A stojí to pár korun, plní to účel. To absolutně bez diskuze. Samozřejmě, vzduch, potom s ním můžu pracovat, můžu si ho přitáhnout a tak dále, jo, ale jsem z toho prostě rozpačitý, právě proto, že je to takový lehoučký, mě to překvapuje, jsem z toho uh, malinko vyvedený z míry, tak to je to je to správný slovo. Automatický potah NOPE, 42 tady bych řekl dostačující, vidím, že jsem na odporu 0,3 0,3, jo. Je to bláznivě mrakující, chuťově, chuťově to není až tak špatný, jak jsem se bál, je to velmi podobný tomuhle. Chuťově je to opravdu velmi podobný tomuhle. Takže, jako, nemám žádnou extrémní stížnost. Na jedné straně to, jak mě tady irituje, to, že je to příšerně lehký celoplastový, tak ono to má výhodu, právě protože je to příšerně lehký. Takže takhle... Proč ne? Je to lehoučký, je to levný, je to funkční. Okolik se můžu pohnout, když jsem v tom smart režimu? Můžu jet nahoru, okolik mě pustí. Potom bez omezení. To není úplně jako smart režim, když mě pustí bez omezení, protože přijdu do fáze, kdy si prostě v klidu vyprasím hlavu. O mě pustí prostě do, 8, do 80W sepnout si. To není úplně smart režim. Že mám jednu danou fixní hodnotu na smart režimu a hotovo. Jo? Mm, nevím. To bych asi jako řešil trošičku jinak. Tam se mně líbilo na těch systémech, co jsme zkoušeli předtím, že nás pustil jenom v určité mezi. Jo, že nás nepustil do nekonečná. Klap a jsme tam. A no nebudeš mi tady dávat 40... Jo, 55 W. 0,15 Ohmů, 55 W. Je docela zvláštní, že 55 W hlava s menším odporem je vzduchově mnohem víc utažená. chuťově tupá jak noha. Chuťově úplně pff, necítím nic. Necítím nic, to je mrtvý. To je mrtvý na spodek. Já jdu zpátky hodit tu 0,3, protože tam mě docela jako bavila. Ta byla celkem přijatelná. Při usazování hlavy potom pozor na orientaci. Hlava má zářezy, ať mě to hezky zapadne, ať mi to tam sedí a ať mě to náhodou neproteče. Takže bych zůstal u 0,3 na 40 W, klidně možná míň a utáhnu to vzduchově. Pojďme. Takže by to pomohlo to utažení, úplně říct nemůžu. OK, tak ještě víc. Méně ředěná chuť. Hafovejpu, hafovejpu, to je úplně bláznivý, jo. Chuťově je hodně výraznější. Není to zlý. 0,3 ohmů je každopádně na mě jako obrovský nízký odpor. Chuťově je to čitelný, ale jak 0,3 ohmu, tak 0,15 ohmů prostě bude brutální spotřeba likvidu. Proto i velká cartridge 4,5 ml. Jo? Ocenil bych větší odpor. Dejte mě 0,5 0,6 a já s tím budu úplně v pohodě. Chuťově je to dobrý, chuťově je to čitelný. 0,3 za mě cajk. 0,15 úplně hluchá, úplně prostě jako pase. Mám z toho velmi podobný dojem, z obou dvou zařízení velmi podobný dojem. Toto je těžší, toto bez baterky, bez článku, je těžší než toto s článkem. Jo? Vybírat si jak, podle vkusu, co se ti víc líbí. Stejná funkčnost, stejný vzhled, co se ti prostě víc líbí. Dál bych to neřešil. Toto rozhodně není špatný na to, že to je takový jako lacinej bakeliťáček, takový jako prostě, jo, takový ten lacinej za jeden klacek. Je to celkem macek. Připadám si jako fracek. Nevím, jestli mi to sedlo do pracek. Dejte mě víc do komentářů vědět, jak to vnímáte, jestli je takový zařízení pro vás OK, jestli je to dobrý, super přijatelný, anebo uh, jestli je to pro vás úplně pase. Samozřejmě přijďte za náma live na Twitch, pokecat si, já ani nevím, kolik nás tady je, každopádně to by nám mohli dát vědět lidi do četu a na YouTube kliknout na like, na odběr, sdílet, zapnout zvoneček, ať nemějete další videa a čeknout Coffee. Díky vám je můj kanál nezávislý a jsem rád, že to tak je, že to tak funguje. Zároveň s tím na kofi máte nějaký content navíc. Žebry, žebry, OK. A zároveň i nějaký merch. Loučím se s váma, přeju vám pěkné ráno, pěkné poledne, pěkný večer. protože na tohle video koukáte, Užijte si život. <laughs> Rozmazlujte se. Jo. Hlavně nekuřte klasické cigarety, buďte zdraví a buďte v pohodě. Zatím čau.